Moderní budovy v polských městech, obrovské mrakodrapy, konferenční centra, impozantní fotbalové stadiony. Kromě originálních architektonických řešení je spojuje nenápadný, ale důležitý prvek – prosklené fasády. Zmiňujeme se o tom, protože právě ve Slezsku se nachází jeden z největších závodů v Evropě, které vyrábí fasádní, okenní a dveřní systémy. Závod firmy Aluprof z Bělska Bělej. Již samotný název naznačuje, jaký materiál se používá pro výrobu těchto systémů. Lze si těžko představit, aby se v moderních mrakodrapech používala dřevěná nebo plastová okna. Přednostem hliníkových konstrukcí patří lehkost, pevnost, odolnost proti korozi, estetika a jednoduchá údržba. Výrobní proces budeme sledovat v tomto závodě v halách s celkovou plochou 80 000 metrů čtverečních. Z lisovny v Kentách se hliníkové profily navážejí do skladu v Bělsku Bělej. Pak je třeba profily zkompletovat podle dané objednávky. V tom pomáhá automatická linka pro kompletaci profilů. Nyní se podíváme, jak se kompletuje hliníkový profil s přerušeným tepelným mostem. Na polovinu hliníkového profilu se nasadí element přerušení tepelného mostu. Následně se nasunutím druhé hliníkové poloviny celý profil uzavře a hrany obou polovin se zalisují. Tato lamela poslouží k výrobě okenního rámu. A nyní vám ukážeme nejmodernější lakovnu v Evropě. V této části Evropy je to nejmodernější linka pro vertikální lakování profilu firmy SAT s kabinou typu V, která umožňuje lakovat profily s délkou nad 7 metrů s kapacitou 300 metrů čtverečních za hodinu. Vhodné množství vzduchu a prášku tvoří jemnou mlhu, která se nanese na profil. Zbytek ocejí speciální filtry, které odloučí prášek pro opětovné lakování. Je to velmi úsporné, ale také ekologické řešení. Po práškovém lakování se dá barva snadno setřít z profilu, proto profil putuje ještě do pece. Otočné dveře zabraňují ochlazování pece, což má vliv na úsporu energie. Zde profil podléhá procesu polymerizace. Vlivem